Ahoj, já jsem Aki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Scary Obi SK. A už teďka na začátku teda budeme utíkat očividně od piráta, který trošku je už v rozkladu, ne, že ne, ta barva je trošku pofiderní. Tam bych trošku se pozastavila, jestli už není teda v rozkladu. Vypadá fakt divně. Tady, teda jsme asi v lodi očividně, mají tady zajímavý pavučiny, takový jednoduchý, takový hezký malý barely. A dokonce tady máme dveře, které otevíráme pomocí myši. A pitíčko? Ne! Dobře, on nás fakt jako to, se máme utíkat, počkej. Jo, zdrhej! On se zaseknul, nebo jde, ne, furt může jít záma. Klíč je tamhle. On mě dostal. Jak jako? Každý má svýho. No, každý má svýho. Každý se zaseknul, takže dobrý. Našla jsem klíč a otevřela jsem nám. Teda sobě jsem otevřela. Dobře, tak se rozhodním, nám nebo sobě? Sobě jsem otevřela. A super, ano, no. Už vidím, jak Venda už běží s tím klíčem na tej. Dobrý, jsem tu. Yeah. Tady máme totálející barely. Takový, tak máte vždycky ve filmu, jak jsou strašně velký vlny, takže začnou takhle lítat z jedné strany na druhou. To jsou sudy s rumem. Jo, s rumem, anebo s tím s... No. Se dává do těch pistolí. Jo, střelný prach. Střelný prach, ano, přesně to myslím. Ale nesmí se namočit, to je takový blbý. Jo, taky se ti rozpůlilo, viď? Jo, přesně v polovině, když jsem byla, bylo to takový zastava srdce, nedobrý, přežili jsme to. Dobře, jo. Teď máš zástavu srdce. Ne, přesně to bylo horší. Hezký moc trám. A kam teďka máme jít? Musíš ještě nahoru. Počkej, jak to máš jako vyskákat? Aha, tady možná? Ty tam musíš maky vyskákat, dobrý. Tady máme zase trapky. Máme tady trapky, které jsou totálně železný, tyjo, než ne. Máně, kdyby se vám tam chytla noha. Otrava, jako hodně velká otrava krve a myslím si, jako, že by vám asi už nic nepomohlo, protože tohle je rezavý, jako něco hodně, no. Jinak je vtipný, že ty si řekla, že no ty trapky jsou železný místo rezavý. Rezavý, sakra. Já si myslím, že jste mě pochopili, jo. Teďka, ale hodně často se mi stává někdy prostě, že začnu nějakou větu a jak já přemýšlím jako domysl, dřív než to řeknu, koukám. Tak mi nechám třeba jedno slovo a to se mi teďka stalo před asi týdnem, když jsem vydávala videjko, úplně hned na začátku jsem tam řekla, že něco a úplně jedno slovo jsem vynechala a pak mi to někdo napsal do komentářů, jako dobrý, no a já. Dobrý, tak stane se. Prostě stane se. A tady jsme měli takový ty železní... Yeah. Kdo to měl sakra tušit, že tam je nějaká... Tady máme jako lana. No. Natáhlý lana prostě. Bych očekovala, že teďka by to ne. Byla ta trápka. Kurňa. Jo, podělaný lano. Poslední lano. Taky tě zabilo? Jo, ale dobrý, já jsem se spomněla už dobře. Ty zmetku. Ne, voda! Takovou tu část lodi, která je zatopená, která by měla být teda sice dole, ne uprostřed paluby. Jako žádnou, jako jo, sice tady je díra, jako kudy se to asi jako mohlo dostat. Ale čekala bych, že voda bude tady, teda díra bude tady, chápeme se. Jako chápu, no. Jo. Jo. Mají tady nízký stropy. Aha, jo, to určitě. No, ne, koukám, je to ale tím, jo. Já se vždycky třísknu do hlavy. Koukal jsem, no, že se třískla vždycky. Říkám tečko. Hele, lepka. Dobře. S korunkou. A mě docela zajímavý, že tohoto všechno je v lodi, jo? Velká loď, ty jo. Je, přejdi přes to, mám tady, počkej, tohoto je taky v lodi, jo, mi chci říct. Očividně jo. To je docela zajímavý, že tam máme jako v lodi... Kurně. Ta loď asi má tak jako 2 kilometry, jo, bych řekla, že na dílku. A je vtipný, že oba dva jsme na tom chcípli. No promiň, ale bylo to za prvý strašně blízko u sebe, takže se tam člověk musí zastavit. Je, no, je to úplně to na pěst. Dobrý, mám to. Blízko u sebe. A dobrý, možná to zvládnu, teda pokud ještě nezakopnu, ale vypadá to, že cajku, mám tada, to. Krása, dobrý. Krása. A jdem dolů. A teďka spadáme zpátky do lodi, která tady má teda okýnko. Je, yeah, Maki, pozor, dělej, dojdi to. Dobrý. Tak tímhletím byste mani byli vylisovaný do čusu.
Trošku nechápu, že Přemek píše, že Fortnite. Nechápu, jako, jaká je narážka jako na Fortnite s tím a tím, ale OK. Nemám pár. Co je? Nevím. Prostě jsem se stala džusem. Mě to tak trochu jako rostlo. Džusem? Tak teďka jsem to měla těsně před ksichtem. Maky má zajímavý přirovnání dneska, že jsem se stala džusem. No prostě ti to jako úplně jak svaklo, prostě jak vylisovalo, jo, chápeme se. Jak to chápu, ale že přirovnání stal jsem se džusem. No dobře, no, tak stane se. A možná vím, čím jako Fortnite, kvůli těmhle těm, jak jsou tady dole na tom, tady, tak prostě to je taková trapka, takhle to tak přesně vypadá. Sice to není furt nahoře, ale jezdí to nahoru a dolů. OK, a dobře, dobře. A je to teda třeba v sejfku. Nenapadlo dobře. Vůbec, ale jsem nahoře už, když to byl takový výtah. Jo, jo, já už se teďka taky jdu trošku, teďka mi to připomíná taková ta scénka v labirintu, kdy prostě na začátku jede tím výtahem. Už zase, kde labirint? Ježíš, no tak sorry, já se na něj budu muset podívat. Už zase někdo viděl teďko před pár týdnama. Jo, je to asi 2 měsíce naspát. Ježišmarja, já se z toho zblázním. To zase no, jo, slyším no, všechno, že Tomasi, a on bude zase čumět jak debil. No. Okay. Ale to je pravda, nikomu tam furt jaký pej, kdyby byl smyslu zbavený. Já, ne, že ne, ten pirát je nějaký rychlej. Ne, v cajku. A počkej, budeme boss battle? Jo, jo. Maky, tady máš ten juice, orange juice bazooka. Tady vidíš, oni z tebe udělali juice a... Jak normálně, kdybych no. předpovídala. No, jako jo, no, pojď, evidentně jdeme všichni spolu. Myslíš? Já si myslím, že opět zase každý bude mít jako toho svýho. Já nevím, uvidíme. Jako no, každý má svýho, protože Ježiš. Já nevidím to u vás. Vážně po něm střídíš ten džus. Co to je za kravinu? Jo, ježišmarja, počkej, ty si musíš otáčet, to je takovýhle boss battle. Jo, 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 musíš to prostě střídat vždycky na tu lokaci. Jenom jednoho týpka, ale jednou jsem se otočila a tam byl další typko. To je, Maky, to je jak z One Piece, tak ten on má tady pirátskou schopnost, že se umí klonovat. Že se umí klonovat. Ano. Jako je pravda, že to je asi možná jednodušší, než když tam máte jako nějakýho velkýho obra a musíte ho jako zabít. A tohle je možná takový smysluplnější a zábavnější, i bych řekla, protože nestojíte jenom na jednom místě a nemusíte jako utíkat nějak extra nikam, jenom se vlastně otáčíte. No jasně, prejže Přemek, Madam Captain, cože? No nevím, jestli je zrovna on Madam. Já bych řekl, že ne, no. Já taky ne, protože co si budeme, ta košilka mu tak trochu, nebo košile, nebo chápeme se ta vestička, jako už mu moc není přes ten pupík. Pořádný XL-ko. No, spíš XXL, jo, jak. A o, teď paráda. Už mi chybí poslední. Máme toho. Krása, krása, a dostaneme se teda... Ke konci, dokonce se nám tady udělala fajfka, že jsme to teda dokončili, máme i beže, tady jsou další, nejsem si jistá, ale možná jsme nějaký už hráli, to nevím. No já nevím, tu nemocnici podle mě tu možná i ne. Tu nemocnici ne, právě si myslím. To bychom mohli zkusit příště. To bychom možná mohli. Bychom možná mohli, protože si taky myslím, že tyhle ty dva jsme dali, ale nevadí. Tohle se mi líbilo, sice je trošku škoda, že to bylo taky jako jednoduchý, jakože... si ten člověk jako nevyhrál trošku s tím designem a tak, že to byly prostě jenom postavený zdi, jsem tam nějaký ten barel a světla. To bylo vlastně všechno, což je škoda, ale nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u Šiverika, takže se mějte krásně a čus. Čus.